Pokud si chceš koupit coiny do Fifi, navštiv stránku fifacoin.com a zadej slový kód HOG pro 5% slevu. Odkaz najdeš v popisku videa. OK boys, tak dneska to budou odměny. Peky otevřu až pátek, protože bude to, samozřejmě já jsem peky nešetřil, tak aspoň to, co jsem si teďka našetřil z těchto odměn, tak to otevřu až zítra, takže zítra vyjde to video, to znamená v pátek. Každopádně peky si otevřem už dneska, mrkneme se na tým týdne, který jsem nečekal, že bude tak dobrý, ale nakonec je a přece jenom asi to chcou trochu podojit před Team of the Season, takže kdyby nebylo TOTS, tak by to bylo asi dost tragické. Každopádně tady ten Werner, ten by se mi líbil, Hazard by byl super, ale momentálně mám teda Ronaldinho, takže Hazard by asi, to nevím, jak by udělal. Jinak jsou tady vyšší ratingy, takže by se to samozřejmě hodilo, ale já si obávám, že zaspadne docela hovno, že zaspadnou nějaké 79, 83, tady Cordoba, dejte na moje slova. Každopádně nebudem to zdržovat, jak říkám, Team of the Week vypadá dobře, ale uvidíme. No. OK, takže Division Rivals první rank, to znamená, že vezmeme jeden megapack a jeden ultimate pack, vezmeme obchodovatelné. Neobchodovatelné možná vezmeme, až bude příští pátek, potom zas myslím, že má být Team of the Season Premier League, takže to vezmeme když tak neobchodovatelné. Teďka vezmeme obchodovatelné, tak to by bylo. No a ve víkendovce jsem skončil v Gold jedničce, takže já jsem spokojený, tak jako vždy, když skončím v Gold jedničce. Každopádně jdem na ty player picky, třeba jako kdyby tam fakt byla aspoň 86, 87, tak by byl mega spokojený, pokud ne, tak ne, no. Každopádně první player pick, ukáž, bude tam něco. No, už to začíná, ty vole, už to začíná, 79, 84, OK, Dmitrovič. No a jdem na druhý player pick, bude tam někdo? No, tady ten Cordoba, co jsem říkal, každopádně 85, Santimina, OK. Takže picky zase docela tragické, 84, 85, no, co se dá dělat? Nedá se, no. No, tak, a já si počkám hezky jeden den a potom si otevřem ty packy. Tak jo, tak jdem na to, čeká nás 9 packů, máme tady samozřejmě gold pack, premium gold pack, což jsou dost velké trash packy, ale potom teda tady máme 200k packy, megapack, 125k pack a rare electrum players pack. Takže pár packů je dobrých, pár totálně na hovno, tak začneme s tím úplně špatným, protože tam nečekám absolutně nic, takže začneme samozřejmě 5k packem. Tak jdem na to, bude tam něco, ukáž. No, okej, walkout to není, nevadí. Jako ty karty vypadají samozřejmě dobře, ty TOTS karty. Přidali tam nějakou i druhou anglickou ligu, takže tam jako podle mě by mohl někdo padnout, nějaká třeba 84 modrá, ale byl by to samozřejmě TOTS hráč, takže to bych se nezlobil. Každopádně tady nic teda, no a teď si otevřem co? Teď otevřem Rare Electrum Perspect, dobrá, tak pojďme na to. Bude tu něco? Okej, walkout to není, nevadí. A board tady je, konečně board. A kdo to je, ukáž, Španělsko, no, ježišmarja, Kepa. Tak, to pošlo do klubu, tady není nic zajímavého. No dobrá, tak a ty nás teda čekají 200k pack, megapack a 125k pack. Tak otevře megapack, uvidíme, jestli tam něco bude. Jejda, tak to zas bude, ty vole. Tak, volka tady není, OK, nevadí, board tady je, super. Tak co to bude? Anglie, kam, Dele Alli. Ty vole, ten jsem ještě letos nepadl. Zajímavé. Takže další 84, super, a jinak tady už nic není. No a teď ty nejzásadnější peky, tam jako fakt bych si přál aspoň jednoho walkouta, ale ty vole, no, uvidíme. Tak jo, první sokápek, pojďme na to. Co tam bude? Walkout, výborně, to rádi vidíme. Tak jo, co to bude? Je to obyčejný walkout a Brazílie, CDM, Casemiro. Casemiro, pěkně. To je co, to je 88, OK, tam ještě mohl samozřejmě někdo být, uvidíme, jestli tam někdo bude. TOTS hráč, OK, OK. A ještě k tomu Pjanic, to není vůbec špatný pack, tak to asi za nic nepůjde, že? No, 20k, jo, jako TOTS hráč, to je ta druhá anglická, že? To je čtvrtá anglická. To pa, co? To padá jako, až takové ligy padají. OK. Casemiro Pjanic, jako toto je super pack, o tom žádná, ty vole. Tak, jdem na druhý stokápek. Back to back walkout, Jebby, ukáž. Správně, další walkout, nice. Tu fléru bych rád viděl, ale je tam. Je tam fléra, tak co to bude? Anglie, no, jejda, ježišmarja. 84 Henderson, OK. jako to z hráči padají, o tom žádná. Ale, OK, tady jinak nic zajímavého není, ale toto asi nebudou moc použitelní to z hráči, že jo? Ukaž to, to jako třeba půjde za těch 20k, ale, no, 20. Pět, to asi jako, to se pak asi bude hodit do nějakého toho SBCčka třeba o Premier League, TOTS hráče, něco takového. Ale já to asi teďka zrovna nepotřebuju, tak to pošlem pryč. Takže 200k picky, dvě TOTS karty a dva walkouti, což není vůbec špatná bilance.
No a teď nevěřím, že by byl walkout, takže teď už si ten tak otevřem v klidu. Já jsem spokojený, víceméně padlo, co padlo, takže spokojenost, teď to walkout není, výborně. A je to board, co to bude? Schmeichel, ok, další 84, to vůbec není špatné, to potom poprodávám, takže super. Takže jako já můžu být asi spokojený z odměn. Tak jo, tak to je teda dneska všechno, dejte samozřejmě vědět, co vám padlo, jsem zvědavý. No a zatím se teda mějte, už vejte dne a zdarec.